Národní památkový ústav vydal novou velkou a informacemi i vahou těžkou knihu Malostranská rotunda svatého Václava v Praze. Tu napsali Jarmila Čiháková a Martin Miller. Právě s nimi si budeme o rotundě a o knize nyní povídat. Stojíme uprostřed rotundy svatého Václava, rekonstruovaného prostoru, kterému jste před několika lety vdechli nový život, dali současnou podobu. A moje první otázka je, interpretovali byste ten současný prostor, který je otevřený veřejnosti, s odstupem času dneska nějakým způsobem jinak? No je otázka, co se chápe to interpretací. Některé prvky pochopitelně jsme rozlišili už v době terénních prací, ale při zpracování, protože vlastně každý archeologický výzkum se potom musí zpracovat, protože v tom terénu tam ty vrstvy na sobě nemají žádný lístečky. Já jsem prostě stará z 15. století, kdy si na mě pozor, obsahuju tohle stav, vznikla jsem tak a tak. To všechno musí ten archeolog zjistit. Takže pochopitelně při tom zpracovávání se objevila potom spousta nových informací, které jsou vlastně potom obsažené v té knižce, že jo, kterou jsme teď úspěšně nějakým způsobem dokončili. Rotundu najdeme na pražské Malé Straně. Vy se této pražské čtvrti věnujete dlouhodobě, tady prochází dlouhodobý archeologický výzkum. Jak je Malá Strana archeologicky významná? Jak dlouho tady archeologický výzkum vůbec probíhá? Lze s nálezem rotundy srovnat jiné nálezy v okolí? Archeologický výzkum na Malé Straně probíhá od konce 70. let, konkrétně od roku 1979, velice systematicky. Do té doby to bylo spíš jenom nahodilé, takže tady bylo do té doby od války asi takových 5-6 výzkumných akcí, které spíš byly v té jižní části Malé Strany. Ale od roku 1979 je snaha archeologicky sledovat úplně všechny zemní zásahy, čili když se kope kanalizace, když se dělají nové sklepy, tak tam se snažíme být. Tak za těch 40 let se zjistila velká spousta informací a vlastně se objevuje úplně nový obraz na vývoj Prahy. Malá Strana vlastně je to původní město, je to to původní osídlení v 10. století, které navštívil Ibrahim ibn Jakub. To, co ten Ibrahim viděl, tak bylo vlastně osídlení, které on nazval městem. A bylo to právě v prostoru, v širším okolí Malostranského náměstí. Ten výzkum, který proběhl tady v místě rotundy, přinesl také velice důležité informace. Archeologický výzkum, i když to probíhá ve všech možných stavebních výkopech, přece jenom je omezen pouze na ty stavební výkopy. A to znamená, že je roztříštěný, ty sondy jsou od sebe různě vzdálené. Není možné, abychom si řekli, že půjdeme někam něco zkoumat a otevřeli si tam výzkum, tak to prostě neprobíhá. My můžeme opravdu jenom tam, kde se má něco ničit, protože vlastně veškeré stavební práce vlastně jsou destrukční. Nahrazujeme ty výkopové práce, ničíme to úplně stejně jako ta stavba. Akorát, že to ničíme trochu pomaleji, protože ještě v průběhu toho musíme všechno měřit a kreslit. Takže to je ten rozdíl. Ale výsledek, ta stavební jáma, je vlastně potom úplně stejný. Největší nález je opevnění, které jsme našli v roce 1994 v domě ČP42, což je rohák na ulici Josefské a Mostecké. Tam se poprvé našlo prokazatelné malostranské opevnění z 10. století, což v té době byla veliká změna v nazírání na to osídlení, protože vlastně ještě třeba ve starších dějinách Prahy, že, které vycházely v 70. 80. letech, to se vždycky píše, že především Líbal to psal, že tady, nebo i v Hlavsovi to je, že pod Pražským hradem bylo několik drobných kostelíků a okolo nich několik drobných domků a že to bylo všecko. Hovořili jsme o tom, že rotunda souvisí s translací, přenesením těla svatého Václava v druhé polovině 10. století. Poté byla postavena rotunda. Dá se z toho archeologického výzkumu zjistit, nebo zjistilo se, že ještě před tou rotundou na tomto místě stalo něco jiného? Právě na tuto otázku jsme si potřebovali odpovědět, když se dělal výzkum v jižní části lodi, protože tam ten výzkum šel pod podlahu a vlastně se zabýval právě těmi staršími situacemi. K našemu velkému překvapení se zjistilo, že vlastně ta podlaha rotundy zakonzervovala dlouhý sled historického vývoje.
nebyl sice zcela souvislý, jsou to vždycky takové jako útržky, ale ty nejstarší vrstvy, které tady jsou zachyceny, tak jsou někdy z počátku 9. století a v několika sekvencích zde zůstal zachycený vývoj až do té druhé poloviny 11. století. To, co bylo velikým překvapením, byly dva předchůdci rotundy, to znamená, že tady před tou rotundou z doby Vratislava II. Přibližně můžeme říci 70. a 80. léta 11. století. Před tou rotundou zde stály dvě stavby a před těmi dvěmi církevními stavbami tady ještě stálo několik staveb dřevěných, které také šly postupně za sebou. Čili my jsme zde dostali vlastně jakoby darem osudu takovou malou konzervu, ze které jsme zjistili, že jsme na místě, které bylo výjimečné, protože některé z těch staveb byly zvláštní. Jsme na místě, kde se pohybovala nobilita. Pro historii Malé Strany je právě toto spojení té elity, těch zvláštních staveb, těch dvou kostelů, které předcházejí rotundu, té zprávy z legend, že vlastně zde došlo k nějakému aktu v průběhu té translace, je velice zvláštním spojením a předpokládáme, že v průběhu času naši následovníci dospějí k nějakému dalšímu zpřesnění, k čemu zde vlastně mohlo dojít a vlastně v jakém prostoru jsme se tady pohybovali. Předpokládá se, že rotunda byla postavena v 11. století. Jak vypadala Malá Strana v té době? Dá se toto nějakým způsobem rekonstruovat? Malá Strana v 11. století byla intenzivně osídlená, ale my nevíme úplně přesně, protože v té době už také figuruje Vyšehrad jako druhá pražská pevnost a dokonce tam přemístil Vratislav II., že jo, panovník druhé poloviny 11. století své sídlo, tak my nevíme, do jaké míry ten přesun toho mocenského centra v rámci Prahy změnil intenzitu anebo skladbu tohoto osídlení. V 11. století, když tady stála rotunda, my víme, že tady v okolí probíhaly řemeslné činnosti, byla tady sklářská výroba, ovšem nevíme přesně, co se tady vyrábělo, ale máme pozůstatky takových technologických misek, které jsou dokladem té sklářské výroby. Probíhaly tady práce s barevnými kovy, probíhaly tady práce se stříbrem, jsou tady misky, ve kterých se to stříbro hutnilo. Víme, že tady byly domy, které sice nebyly kamenné, jako byly později románské domy na Starém Městě, ale měly také své spodní partie zapuštěné do země. Jako to osídlení bylo určitě význačné, protože ze zpráv je zřejmé, že zde žili i bohatí kupci. Rotunda je zasvěcená svatému Václavovi. Proč zrovna jemu? Zasvěcená je svatému Václavu z toho důvodu, že na počátku 13. století, když psal legendu Ut Annunciatur římská 1, uvádí, že v místě zázraku vznikl kostel. Ten zázrak se udál při translaci těla svatého Václava ze Staré Boleslavy na Pražský hrad, který měl být podle legendy 3 roky po zavraždění svatého Václava. Na místě toho zázraku měl vzniknout kostel, který zde stojí do dnešního dne. Ve 13. století kostel s patrociniem svatého Václava byla pouze rotunda, proto se má za to, že tedy ten zázrak je spojen s touto stavbou a ta stavba opravdu vznikla dřív, nežli psal ten legendista, čili když se to takhle potom propojí do toho řetězu, zřejmé, že ten legendista psal o kostele, ve kterém vlastně teďka se nacházíme. Kniha o rotundě vyšla v loňském roce, v roce 2020. Ale na to, že se na místě stále nachází rotunda, se přišlo v průběhu let 2003 až 2005. Mezitím uběhlo více než 15 let. Jak prostor, kde jste na rotundu narazili, vypadal a co vše se musí stát, aby se rotunda dostala do stavu, v kterém je nyní? V tom roce 2003 to vypadalo tak, že tady úplně všude byly násypy, které byly až do výšky prvního patra. V prvním patře je překrývala dřevěná podlaha. V roce 2003 na podzim byla zahájena těžba těch zásypů, z toho důvodu by vlastně se tady odkryl ten prostor, který tady vlastně dneska je, a ten prostor by byl využit k účelům Matematicko-fyzikální fakulty.
To vyklízení bylo zdlouhavé, šlo delší dobu. A celou tu dobu vlastně jsme u toho jako archeologové participovali, protože to byl vlastně standardní záchranný archeologický výzkum, čili opět zásah do země, sice ta země byla v prvním patře v tomto případě, ale šlo se do terénu, které vlastně do té doby nebyly známé, obnažené. Takže vlastně od začátku šel ten výzkum a potom v roce 2004 se prokázalo, že je tady rotunda a v roce 2005 jsme vlastně tady ty práce ukončili s tím, že nejsou žádné finanční prostředky na to, aby se mohl zpracovat. A každý archeologický výzkum vlastně tak je ukončen tím, že vznikne ta stavební jáma a vedle toho je potom různě vysoký štos dokumentace. V té dokumentace je spousta plánů, protože vlastně všechny ty stratigrafické vztahy, to znamená jako následnost a předcházení a podobně, které je potřeba dokumentovat, protože z toho vlastně potom se vytváří ta historie. Proto, abychom mohli zodpovídat tyto otázky, tak to vycházíme z té plánové dokumentace, kterou vytváříme v průběhu toho výzkumu. A ta plánová dokumentace je různě veliká. Tady u nás měla asi tak 300 pokreslených milimetrových papírů ve formátu A4. Toto vlastně je to jediné, co zůstane z toho archeologického prostoru nebo archeologicky vytěženého prostoru. Jenomže pochopitelně třeba i v mladších vrstvách můžete mít starší střepy, takže ono to musí prostě vytvářet ten strom jako i ve své logice, protože tam jsou různé převrácené vztahy ale to, že se dostávají ty starší nálezy do těch mladších situací při nějakých zásazích zemí, kdy se vykopeš. Bylo potom teda obrovské štěstí, že v roce 2014 se podařilo Matematicko-fyzikální fakultě získat grant z norských fondů, který nám poskytl právě prostředky, abychom mohli dokončit to zpracování v té míře, jak jsme potřebovali, proto aby se to právě dokázalo propojit všechno mezi sebou, jak ty nálezy, tak ten terén. Potom vlastně už jsme vycházeli z toho, co jsme získali tím zpracování z prostředků z norských fondů a teď, když jsme pracovali na té knize, tak vlastně to už zase byla práce pouze jako pro ty grafické výstupy, protože ta knížka je založená více na obrázcích, je tam hodně bohatě doprovázena tou obrazovou přílohou. Takže to byla práce pro grafika a potom pro nás, že jsme vlastně ty obrázky vymýšleli a dále jsme vlastně pracovali na tom textu a potom jsme přizvali různé další odborníky. Rotundy se v českých zemích badatelé zajímají již od 19. století, často s vyhrocenými národnostními spory. A rotund jako raně středověkých staveb se u nás dochovalo kolem 48. Přispělo a rozšířilo studium rotundy svatého Václava poznání ostatních rotund. Dá se hovořit o tom například v Praze, kde najdeme další rotundy. Posunulo se někam bádání, které se týká rotund? Bádání se posunulo určitě, protože ještě před pár lety, ještě i v tom roce 2015, kdy jsme vlastně vydali malou studii, tak někteří z kolegů byli přesvědčeni, že když se stavila rotunda, tak se prostě uprostřed píchl kolík, natáhl se provázek, obešlo se to do kruhu a byl prostě daný půdorys. Tím, že jsme vlastně zpracovávali naši tady Václavskou rotundu, tak jsme objevili, že to nebylo tak úplně jednoduché, že ty rotundy nejsou vyměřovány takovýmto primitivním způsobem, ale zcela naopak, oni vypadají velice jednoduše, ale přitom jejich půdorys je velice sofistikovaně vymyšlen, je konstruován na základě geometrických postupů. To si domníváme, že byl veliký přínos k tomu poznání. Jinak ta každá rotunda má samostatný půdorys. My jsme zkoumali 28 rotund. U některých teda jsme měli jenom loď, protože ne všechny rotundy jsou zachovány zcela ve svém půdorysu. Nenašli jsme v tomto celku žádnou dvojici, která by byla konstruována shodně. Studium svatováclavské rotundy probíhalo řadu let. Přišli jste na nějaké informace, které by nějakým způsobem zkonkrétnily její například polohu nebo orientaci a podobně? Co se týče právě orientace, tak tam se podařilo posunout naše poznání o značný kus dále.
Neposunuli jsme ho tedy my, posunul ho pan docent Hadrava z Astronomického ústavu. Využili jsme jeho laskavosti a požádali jsme ho o posouzení orientace rotundy. Pan docent zjistil naprosto věc, kterou teda my pokládáme za převratnou. Rotunda je orientována podle dne zavraždění svatého Václava, ale přitom je orientována směrem k západu. A protože na západě je Petřín, tak orientace rotundy musela být vypočítána, nebyla jenom vyměřena. To pro druhou polovinu 11. století pokládáme teda za opravdu objevné, protože bychom jako nečekali, že tady budou tak vyspělí astronomové. Neznamená to teda, že by to museli být patrně místní vědci, nejspíše to byl nějaký astronom, který přišel z jiných končin. Druhou věc, kterou pan docent objevil, je zjištění, že i translace neboli převoz těla svatého Václava, která měla proběhnout právě v tom ty tři roky po zavraždění, čili ve druhé půlce 10. století, tak i ta translace vlastně byla, její datum bylo vypočteno tak, aby bylo symetricky vůči datu zavraždění, to znamená, že ode dne slunovratu směrem k podzimu, tak vlastně ten týž počet dnů byl potom zrcadlově překlopen na jaro a v tento den proběhla ta translace, čili že vlastně tyto dva velice důležité údaje pro svatořečení svatého Václava byly v souladu vlastně s astronomickými daty. Při odkrytí rotundy byl nalezen i fragment původní dlažby. Je to právě dlažba, která je jedním z výrazných prvků, kterého se návštěvník po vstupu do rotundy všimne. Vychází její současná podoba kladení dlaždic z určitého principu nebo jde pouze o náhodně zvolený rastr? K nejvýznamnějším nálezům v rotundě patří fragment románské dlažby vyšehradského typu. Dlažba keramická tří tvarů. Jednak to jsou dlaždice tvaru pravidelného šestiúhelníka, to jsou dlaždice reliefní, v lodi jsou režné. K nim patří trojúhelníky, ty jsou hladké, glazované, jsou doplněny dále čtvercovými dlaždicemi, to jsou opět reliefní dlaždice. Dlaždice šestiboké měly dva motivy. Jsou to figury lva a gryfa. Tady v rotundě svatého Václava máme tyto dva. Jsme měli nesmírné štěstí, že se podařilo objevit tu dlažbu v místě tak, jak byla uložena. Přestože se jedná o malý fragment, tak nám to umožnilo rozvinout ji do plochy. Když se to spojí s další náhodou nebo s dalším štěstím, že se podařilo odkryt dostatek nadzemního zdiva, který nám umožnil získat přesný průměr vnitřní lodi, tak se nám podařilo vlastně udělat rekonstrukci, jak ta dlažba byla položena uvnitř lodi. Tyto dvě okolnosti nám umožnily postupně pronikat do tajů myšlení toho středověkého mistra. A zjistili jsme, že máme co dočinění s naprosto kompaktním, dokonalým projektem, kde nic nebylo ponecháno náhodě, všechno bylo geometricky vlastně koncipováno. Ten autor musel velmi dobře znát antickou geometrii, která bylo všechno podřízeno. My jsme aplikovali historickou metrologii, pomocí níž jsme získali informace vlastně, jak tomu projektu vlastně došlo. Jo. Získali jsme informace vlastně k tomu, jak dospěl k parametrům, jednak půdorysu to celý rotundy, jak do ní umístil tu dlažbu, jak dospěl k rozměrům jednotlivých dlaždic, což jsme ani nepředpokládali, že dokážeme. Pomohla nám i jedna velká náhoda. Když jsem jednou skládal obrázky na pauzácích, které jsem měl překreslené fotografie těch motivů toho gryfa a lva, tak se mi náhodou převrátili na ruby. A já, když jsem je vkládal, jsem při průhledu zjistil, že jsou si zvláštně podobné. Ty motivy jsou každý jako na první pohled jiné, ale když jsem je měl přiložený přes sebe, tak jsem zjistil, že se tvarově v některých místech úplně jako shodují. To nám začalo být divný, tak jsme začali nad tím bádat. Trvalo to hodně dlouho, řeknu několik let.
ale podařilo se nám vlastně odhalit naprosto unikátní jako tvůrčí princip. Totiž odhalili jsme to, že jak ty postavy, ty figury toho lva i gryfa jsou zase opět čistě geometricky tvořeny. Jsou totiž sestaveny ze soustavy kružnic, které mají definované průměry. Jsou zase opět geometricky a vychází z jednoho jediného rozměru. Tím rozměrem je průměr kružnice, do níž je vložen čtverec a současně pravidelný šestiúhelník. Ten šestiúhelník je tvarem té dlaždice, na níž je relief znázorně. Soustava těchto tří rovinných obrazců dávají vlastně zákonitosti, z kterých vycházejí průměry těch kružnic, které jsou sestavená ta těla. My jsme tohleto nazvali metodou GEDEX, takzvaně metoda geometricky definovaných kružnic a sečen. Jsme přišli na to, že současný člověk používá geometrii zcela odlišným způsobem, než byla v dávných dobách. Ten náš přístup se, řekl bych, datuje asi tak od doby osvícenství, kdy člověk začal zcela racionálně používat geometrii jenom jako prostředek k využití svých metod jako cílů praktických, jako potřeboval vědět, kolik bude potřeba materiálu, kolik kubaturám nebo výpočtům statických. Takže začal vlastně používat geometrii tak, že zadával celé míry, aby se mu to dobře počítalo. No a tím vlastně zapomněl na to, k čemu vlastně geometrie v prapočátcích sloužila. Dříve přistupovali ke geometrii zcela jiným způsobem. Oni považovali za opravdu posvátnou vědu. Poznali její zákonitosti, její matematické zákonitosti, které vlastně jsou naprosto nezávislé na lidském myšlení. Ty prostě existují, to jsou zákonitosti. Oni je naučili se používat. A ty zákonitosti, tyhle ty posvátné zákonitosti, oni se s tím prostřednictvím se snažili dosáhnout harmonie. A tu harmonii vlastně vtělovali do těch staveb, především církevních, ale jak jsme nám tady vlastně ukázali ty postavy toho gryfa a lva, oni vlastně tyhle ty zákonitosti používali i v umění, vlastně, což jako pro nás je dost nepředstavitelné a byl to velký objev. S nálezem té dlažby, tak dá se říci, že dlažba v Rotundě svatého Václava patří mezi nejstarší, nebo je vůbec nejstarší dochovanou dlažbou u nás? My nemůžeme říci, že přesně dlažba zde v tomto kostele je nejstarší. Nejstarší je ten typ. Je to dlažba vyšehradského typu, keramická, a tato dlažba je v našich zemích nejstarší. Ona se in situ zachovala pouze na Vyšehradě, a tady v Rotundě svatého Václava. Pak tom existuje, už jich je víc než 10 lokalit, kde byly nalezeny jednotlivé dlaždice, ale vždycky ve formě odpadu. Nikdy už nebyly in situ. Největší přínos objevu dlažby v Rotundě je právě to, že byla zachována in situ, tak jak byla položena v té druhé polovině 11. století. Se tou geometrií oba, se dalo říct, zabýváte dlouhodobě. V roce 2009 vám vyšel článek, který se zabýval velkou grotou v tehdy rekonstruované Valštejnské zahradě. Ten článek vlastně je založený vyložen přísně na geometrii. Vím, že vzbudil takové rozporuplné ohlasy, protože řekněme odborná veřejnost nebo odborníci nepříliš jako s tou geometrií vlastně jako umí pracovat. V roce 2018 Ladislav Moučka vydal knihu Jana Blažeje Santýnyho, kdy tedy potvrdil, že Jan Blažej Santýny Eichel vycházel ve svých centrálních stavbách z geometrie dané chrámem svatého Víta. Přispívá vlastně jako k širšímu poznání architektury dobové a že vlastně ta geometrie vždycky hrála nějakou roli, ať už to byl raný středověk, ať už to byla doba pozdní renesance nebo vrcholné baroko. To máte pravdu, právě bych řekl, že nejspíš tomu jako právě došlo v té době toho osvícenství, kdy začal člověk přemýšlet příliš racionálně. Proto my to teďka objevujeme, jako jak to je zázračný, ale jim to přišlo naprosto samozřejmě, protože tu geometrii tehdy ovládali a snažili se využít ty zákonitosti, které opravdu vlastně jako existují v zákonitě, to je přírodní zákon, takže to my jenom, že už to neznáme, no, nebo to neumíme využívat, nebo to nám to nepotřebujeme to jako oni. No ale taky ještě v té geometrii
nacházeli nebo dávali do toho i něco víc, že jo? Nešlo jenom o nějaké naplánování, že jo, podle příložníků a ten duchovní rozměr. Ale mě byl v tom právě ten duchovní rozměr, to hledání té harmonie, že jo, hledání nějakých těch toho souladu, že jo, v podstatě to bylo velice propojeno s filozofií, s hudbou. Určitě. Jo, tam prostě ta geometrie byla, že jo, ty poměry čísel a podobně, tak to bylo prostě vyjadřované mnoha způsoby a geometrie tenkrát představovala opravdu jako vysokou vědu a nebyla vázaná pouze na to praktično. Jako máme teďka. No. Vy jste nalezli rotundu zasypanou a ta rotunda vlastně nebyla vůbec patrná v tom zdivu profesního domu. Dá se říct, kdy přestala sloužit svému účelu nebo kdy byla zasypaná, proč byla zasypaná? Můžeme to říct, konkrétně to můžeme říct úplně přesně, protože v roce 1625 farní kostel svatého Mikuláše byl darován řádu jezuitů a město potřebovalo farní kostel. Takže byla vybrána vlastně rotunda, která neměla svého kněze, ona byla kaplí, která nás příslušela farnímu kostelu svatého Mikuláše. Tak rotunda byla vybrána k tomu, že bude rozšířena, stane se farním kostelem. Z toho důvodu byla ze západu k ní připojena pravouhlá loď a tento kostel je potom vyobrazen v pohledu od západu Václavem Holarem. Je to vlastně jediné vyobrazení toho kostela. On dlouho nevydržel, protože v 70. letech se podařilo jezuitskému řádu zlomit odpor malostranského magistrátu a prosadit výstavbu profesního domu. A vlastně v průběhu té výstavby tento kostel, který byl solitérem, tak zanikl. Jeho východní partie byla patrně tvořena lodí rotundy, vlastně to kněžiště toho kostela, který kreslil Holar, tak bylo asi tou původní rotundou. A oni vlastně ten prostor po tom zrušení kostela jezuité zapojili do svého profesního domu a v rámci profesního domu vyčlenili část jeho hmoty pro to, aby v ní byl začleněn nový farní kostel. Jaký byl nejzajímavější nález předmětu, který jste tady objevili? My jsme tu objevili ku podivu hodně předmětů. To, co nás nejvíce překvapilo, bylo kvantum právě těch předmětů, které jsou spojeny s tím vyšším sociálním prostředím. Já můžu říci, že za svou profesionální kariéru se mi nepodařilo shromáždit takové množství záušnic, jaké jsme našli například tady právě pod podlahou rotundy. Je to množství, které v sídlištních situacích Prahy je naprosto neobvyklé. A když se ptáš na ten nejzajímavější nález, tak ten je současně taky úplně nejmenší. Je to velice zvláštní. Je to taková drobounká hlavička nítku, který zdobil nějakou jezdeckou faléru. On má průměr 7 mm a je na něm lví hlavička. Na tomto předmětu je zajímavé, že nikdo si vůbec nevšiml, že tam nějaká hlavička je. Vypadalo to prostě jako takový nějaký divný odrbaný kousíček nějakého řebíčku. A objevili jsme ho naprosto kuriozním způsobem, že jsme se rozhodli, že ještě necháme vážit ty předměty, které... A já, když jsem ho fotil, ten nýtek před lety, tak se mi hrozně nelíbil. To byl takový nepravidelný, vošklivý. A měl jsem ho přilepený na to, aby ho mohl vyfotit takovou takzvanou žvejkačkou. To je taková hmota, která drží. V tom focení jsem ji opomněl vyndat a nechal jsem je zvážit. A nakonec se mi dostali zpátky ty předměty a já jsem je zase ukládal a najednou jsem si všiml, že na tomhle tom nýtku zůstala ta žvíkačka. Já jsem říkal, no nazdar, to bylo zvážený zase s tímhletím. Tak jsem to z toho vyjmul, tu zase ten předmět, vsundal jsem z toho tu žvíkačku a já jsem měl v ruce, řekl jsem si, já se na ně podívám pořádně a strčil jsem ho pod binokulární lupu a najednou na mě se podíval lev, nebo hlava. Prostě já jsem úplně v podstatě vykřikl a šel jsem hned tady Jarmele, ať se jde podívat na to. No a tímhle tím kuriozním způsobem jsme na to přišli. Vedle nýtku tak se tady našlo velké množství kůstek, dravců a našel se tady dokonce medvědí zub. Jak vysvětlujete tyhle nálezy?
To jsou typické nálezy, které indikují to sociálně vyšší prostředí. Co se týče například toho medvědího zubu, my máme medvědí zub a medvědí dráb, tak tam je předpokládám, že to může být pozůstatek z kožešin, které mohly zdobit právě nějaký příbytek nějakého bohatšího nebo sociálně výše postaveného člověka. Podobné byly právě nalezeny na Vyšehradě. A co se týče těch kůstek dravců, tak máme tady doklady Sokola a Krahujce, což by měly být doklady pro sokolnictví a sokolnictví je činnost, která je spojená s určitou sociální elitou. Se sokolnictvím taky může souviset i ronička, kterou jsme nalezli jako v časové blízkosti právě tady těch kůstek těch dravců. V roce 2018 Rotunda svatého Václava získala cenu za evropské kulturní dědictví Evropa Nostra. Co pro vás poznání toho, že vlastně Evropa si všimla vaší práce, že to nezůstává vlastně jenom jako v rámci hranic České republiky. Co to pro vás znamenalo? Setkali jste se potom s větším zájmem například evropských odborníků, evropských archeologů o Rotundu svatého Václava? Pro nás to byla především obrovská satisfakce, že archeologicky objevená památka, která v podstatě je jako velikým torzem, tak i ta práce na jejím zpracování byla oceněna, protože v českém prostředí archeologie jako v té terénní části, kde se člověk setkává s projektanty, investory a kde prostě tím hlavním cílem je co nejdřívější ukončení výzkumu a co nejmenší náklady a co největší zisk z toho, že prostě se okamžitě začne stavět a vydělávat. Tak najednou jsme se prostě dostali do prostředí, které bylo úplně odlišně, že jo, myšlenkově bylo zcela odlišné. Tady bych chtěl vlastně poděkovat i matematicko-fyzikální fakultě, že přehodnotila ten svůj záměr, že jim přestalo jako záležet na tom, aby tu měli jen místnost pro taláry nebo co tehdy, a že teda to vzali za svůj, že měli zájem je konzervovat a že se tím vlastně teďka jako mohou chlubit. No. Takže jenom díky tomu jsme se dostali vlastně do té Evropy. Já vám moc děkuji oběma za rozhovor a přeju, aby se kniha dobře prodávala a aby se hlavně dobře četla. Děkujeme. My děkujeme. My děkujeme.